Neregistrovanou ligu místní florbalisti dobře znají, ale přesto můžeš nejprve popsat, o čem to celé je. Tak neregistrovaná liga má asi 5letou nebo 6letou historii. V téhle podobě vlastně funguje 2 roky tady na Partizánce, kdy jsme snížili počet účastníků na 3 v poli a hrajeme 3+1, když to dřív jsme hráli na Gimpu nebo na Uranu systém 4+1. Udělali jsme to protože ty týmy se scházely v menším počtu lidí a samozřejmě i těch týmů kvůli tomu může být víc. A každým rokem se ta liga rozrůstá, myslím, že si nachází oblibu mezi českou lidskou veřejností. Je tady kvóta, že za každý tým může hrát jenom jeden registrovaný fotbalista a myslím, že tohle pravidlo je dobrý a potvrzuje se to, že ty zápasy jsou docela vyrovnaný a šanci mají amatéři. Víš o dalších městech, kde se hraje podobná liga, nebo je to spíš rarita? Vím o dost městech, shodou okolností, když jsem byl na Volní v Litoměřicích, tak tam už liga existovala asi před 10 lety, takže já jsem ji tam i hrál. Vím, že v Boleslavi je hodně velká liga, v Liberci tuším taky, takže každý město tu fotbalovou ligu má a myslím, že to je dobře, protože z té neregistrované ligy se pak přesunou fotbalisti do toho vrcholovějšího závodnějšího sportu a je to jako dobrý podhoubí toho fotbalu. Jak už si řekl, je tady čím dál víc nových týmů. Jak hodnotíš výkony nováčků? Jsme rádi, že letos se přihlásili 3 nový týmy, hlavně jsou vidět hasiči, ty jsou perfektní, ve středu má jenom jednoho dorostence, Radka Matíčka, ale tahnou to neskutečným entuziasmem a pílí a když hrajou, tak přijdou třeba ve 3 formacích a je vidět, že je to hodně baví, jsou každý balonu první a když se podíváš na pak ligovou tabulku, tak ty výsledky hovoří za vše. V některých týmech narazíme i na ženy. Jak v podstatě k nim přistupují protihráči? Chovají se spíš jako gentlemani? Vesměs jo, občas se stane, že v zápalu boje tu holku přehlídnou, ale ta neregistrovaná liga není nějak extra tvrdá, chováme se k sobě všichni s nějakou úctou, není to přece jenom nějaký vrcholový sport a je to spíš o tom, že jsme si udělali žízeň a aby ty kluci, kteří závodně fotbal nehrají, aby se vyzkoušeli. Zrovna v našem týmu jsou 2 holky, občas nějak chytnou, ale víceméně pak je to o nějaký omluvě a úsměvu a v letošním ročníku jsem se nesetkal s nějakým sporným zákrokem, jak na holku, tak na kluka, zatím je to fajn průběh. Pomalu se v neregistrované lize blíží playoff a v tuhle chvíli už můžeme asi, koho bys v podstatě tipoval, kdo bude bojovat ve finále o to vítězství. Tak dá se asi předpokládat, že favority jsme my jako Medvědi a Radiáci, kteří jsou na prvním a druhém místě. Za náma trošku s odstupem je Sportbar Galaxie ze Stožova s Majnou a pak hodně nahoře jsou nyní hasiči, ale playoffová soutěž hraje se to myslím na 2 vítězní zápasy jenom a tam se může stát všechno, ten tým se nemusí sejít playoff. My jako Česká lípa fotbalová budeme mít nabitou termínovku, takže se můžeme zranit, můžeme být nemocný, můžeme mít nějaký zápas, takže to playoff pak může mít úplně jiný spát a víceméně, sice je to vítězství, ale třeba pro mě ta liga je o tom, abych si tady zahrál s kamarádama, který fotbal závodně nehrajou a to jsou bývalí gimpláci, se kterými jsem chodil do třídy a baví nás to, máme radost kombinace a je to ožízněno. Na závěr napadne tě nějaká perlička nebo nějaký úsměvný moment z neregistrované ligy? No, přiznám se, že v tuhle chvíli zatím ne. Nevím, jako perličky v tuhle chvíli jako asi nedokážu vytáhnout, ale spíš se vrátím k té pěkné atmosféře, že je to o takové rodinné atmosféře a mám z toho radost, že se taky vyvíjí a že se nechodí kluci, kteří to zbytečně hrotí a z tohohle mám největší radost, pak samozřejmě ty úsměvní okamžiky z toho vznikají, ale abych taky píchl jeden, to se nespomenu.